sú na trestnej lavici a obaja dostávajú po 2 minúty. Hrubos. Obaja za to isté, obaja to isté. Takže 2 minúty na začiatku 8 minúty záverečné tretiny budú hrať oba kolektíve Divy spolu so 4 hráčmi. Malichin a Malachov v obrane, celku CSKA a pred nimi Šastín a Čibirev. Má dostatok hráčskych skúseností, už sme ho spomínali, iba pripomeniem, že tento muž má na svojom konte už 320 ligových štartov. Začala sa 9. minúta záverečnej tretiny, ešte minútu a 14 sekúnd. Budú na trestnej lavici sedieť Gary Roberts a na druhej strane Fiodorov. Tým štvrtým je Kasatonov, čo je na hracej ploche Hrdina, Žilmúr, McCown a Johansson, štvorica Calgary. 45 minút do návratu vylúčených hráčov na hraciu plochu. Dobre vypálil Hrdina, trafil tvrdou strelou priestor brány, ale pohotovo zareagoval Maxim Michajlovský. Ešte raz pohľad na tento útok Calgary Flames. Povedľa obrancu Kasatonova. Hrdina bez dlhého váhania. Ivanov. Fleury. Morzin. Gusarov. Ivanov. Kovalenko. Ucajev. Fleury. Postavenie mimo hry. Tento muž z Ranheim bol skôr podľa názoru Alexandra Pavlovského zamodral ako puk. A pre týchto ostáva už iba jedna jediná sekunda a naskočia na hraciu plochu, keď sú to plné na jednej i druhej strane, je to pochopiteľne veselšie, kombinačne presnejšie, hokejovejšie, príliš veľa priestoru pochopiteľne môže priniesť obrat vo vývoji skóre, ale sú to situácie, ktoré nepatria k ozdobám hokejovej hry. McInnes, oba celky pochopiteľne už v plnom počte, v 10. minúte záverečnej tretiny, keď CSKA stále vedie od 10. minúty druhej časti hry gólom svojho kapitána Alexeja Kasatonova 1-0. Pavlovský a Galinovský to nemajú jednoduché. Obaja sú síce vyšších postáv, takže mohli by
mať určitý rešpekt u hráčov, ale tých ako si neberú do úvahy. Mekele vykazuje vhadzovanie do stredného pásma. Nick Peterson v detaile z ručnej kamery medzi striedačkami. Kanadská televízia tu má okrem komentátorov, sme to hovorili, aj štáb, ktorý chodí s mobilným televíznym zariadením, s mobilnou technikou a robí samozrejme rôzne zákulisné pohľady, teda sníma nie ľadovú plochu, ale to, čo sa deje mimo nej, pretože pripravujú Kanaďania pre svojich divákov dokument o tejto sérii, rozhovory s rôznymi osobnosťami pred chvíľočkou v predstavke nakrútali vonku pred halou rozhovor s Anatoliom Tarasovom. Zakázané uvoľnenie Calgary. 6 sekúnd uplynulo z minúty 11. V záverečnej tretine zverenci tohoto muža alebo tohoto trenerského tria, na ktoré sa dívame, vedú nad Calgary Flames 1-0. Malachov vypálil. Znovu Kotouče. Dvendijk. Robert, Johansson, Šibirev, gól. Vomsli si sám dovezl kotou za svá záda, hala bouří a Igor Šibirev, teprve 21-letý hokejista, který odstartoval třetí ligovou sezónu v dresu CSKA Moskva, se oprávněně raduje. Dostal se ve střední pásmu ke kotouči, vypálil a Vomsli udělal hrubku. Johansson se tam snažil ještě žabkou třetí dráhu kotouče, nepodařilo se mu to, podívejte se, a Vomsli si vlastně zametl před vlastním prahem, bohužel ale pro něho do vlastního prahu. Takže 2-0 pro CSKA Moskva a v zápěti další střela, kterou vyslal Chomutov. Kamenský, Bykov, Komutov, Priachin, Bekiris, Tatr, bez hole, ale výborně, mladý sovětský brankář Maxim Michajlovský. Dnes dostal poměrně překvapivě přednost před Alexejem Ivaškinem, který je rozhodně zkušenější, no ale důvěru splácí na 120%. Rozhodně životní utkání zatím chytá. Pomalu končí 12. minuta, třetí třetiny, CSKA a Moskva, Calgary Flames 2-0. Krivon. Znovu. Burzin. Fleury. Gusarov. Rybin,
Ranheim, Kusarov, Fleury, Otto, Burzin, Sila Švihem. Všichni ji zaregistrovali, a když už byla od mantinelu zpátky před brankou. Ivanov, McCrimmon, Ranheim, gol. 1-2, 13. minuta. A jestli se na to všechno podíváme ještě jednou, pak si můžete dokonale udělat obrázek, v čem je síla kanadského hokeje. V útočném pásmu sevřeli doslova svého soupeře fyzicky. Před brankou odstavili jeho obránce a Ranheim, který si najel do volného prostoru, byl úplně sám. Podívejte se, McCrimmon. Otto se tam vyspořádal s jedním obráncem, dalšího spoluhráč s druhým a Ranheim měl úplně volné pole. Takže z kanadského pohledu 1-2 ve 13. minutě třetí třetiny. A utkání má nový náboj. Tata. Juven Dijk. Bure. A bude se vylučovat. Sutter dostává 2 minuty za hákování v 14. minutě třetí třetiny. Bure ukazuje, že je individuálně velmi dobře vybavený hráč a Sutter si pomohl holí. letý obránce Calgary, který spíše než střelcem je pozičním obráncem. Fyodorovův útok je na ledě, Stělnov, Krapčuk, Fyodorov, Bure, Stělnov, Bure. Kanaďané odehráli 30 sekund po slabení s úspěchem. Fyodorov. Kasatonov. Naskakuje první útok vedený Bykovem. Kasatonov, Komutov. Kamenský, Dubov, Kasatonov. Už jen 50 sekund budou mít. To větší výhodu početní převahy jednoho muže. Kamenský, Dubov. To bylo nahrané od Duven Dijka. Nechtěle to dobře viděl. Kasatonov. Komutov. McCrimmon. Za 20 sekund se Sutter vrátí na led. Kasatonov. Bykov. Komutov. Kanaďané oslabení obstáli a pokoušejí se okamžitě o protiútok. Malichin, Malachov, Chibirev, autor druhého gólu, Larry, na Jimura nepřesně. Ten nehrál první s kotoučem, proto zakázané uvolnění.
15 minut a 40 sekund je odehráno z třetí třetiny. CSKA Moskva, Calgary Flames 2-1. Down, Otto, Fleury, McCown, Malachov, McCown, Hrdina, McInnes, začala 17. minuta třetí třetiny, Fleury, Juvendijk. Šestin. Čibirev. Kostičkin. Makarov. Juvendijk. Hned první vypálil. To byla kolmá akce. Makarov. Hrdina nebyl tam, kam směřovala Makarovova přihrávka. Zakázané uvolnění. 3 minuty a 3 sekundy do konce třetí třetiny. Kanaďané prohrávají 1-2. A dnes všichni tři kauči na střídačce. Poprvé v této sérii, jak hlavní kauč, tak i jeho dva asistenti na střídačce. Sergej Prjachin. Žilbur prohrál v hazování, Kacatonov, Komutov. McCrimmon. Mark Hunter, Prjachin, Bykov, Zubov, riskantní přihrávka, ale vyšla, Komutov, Bykov, McCrimmon, 2,5 minuty do konce utkání, pakliže tedy by na konci 20. minuty nebyl nerozhodný stav, jinak by se prodlužovalo, to už všichni víte. Gilmour, Tělnov, poslední 2 minuty zápasu, Sutter, Tělnov, Bykov, na Kamenského příliš dlouhá přihrávka. McInnes, Kamenský, Makarov, Hrdina, Makarov, McInnes, Juvendijk, McInnes. Typický kanadský závěr. McInnes. Makarov. Gusarov. McInnes. Tečovaná střela. Je tu poslední minuta utkání. A Kanaďané nepouští svého soupeře z jeho obraného pásma. Hrdina. McInnes. A bude se vylučovat. Kravčuk půjde za nedovolené bránění na trestnou lavici ve 20. minutě třetí třetiny. A to může být velice zajímavý závěr.
trenér Tichonov si vyžádal oddechový čas. No, uvidíme. Kanaďané prohrávají 1-2 a budou mít na využití přesilové hry 47 sekund k tomu, aby dosáhli prodloužení. Kravčuk, objev kanadského poháru 87, kdy exceloval v sovětské obraně. Mike Vernon se tam myhl. Teď bude zpytovat své svědomí. Ale na druhé straně hrál tak, jak mu to soupeř umožnil, a hrál tak, aby zabránil pohromě ve své brance. Tak, Womsley půjde z ledu ven. Ano. Tak se podívejme. Je tam Gilmour, je tam Otto, je tam Makarov, je tam Newendijk, McInnes a Fleury. Čili šest hráčů Calgary Flames. Je tam Kasatonov. Je tam Konstantinov. Je tam Bykov. A tím čtvrtým je Chomutov. McInnes, Newendijk tečoval a teď se dívejte na práci Kanaďanů, jakmile se obránce dostane ke střele, oni pracují před brankou. Zatím se jim to nepodařilo. Fleury se musí vrátit, půl minuta do konce. Makarov, McInnes, Bykov. Ne, už to Kanaďané neuhrají. Už to neuhrají. Už jenom 10 sekund do konce. Postavení mimo hru. Ano. Za 5 sekund zápas končí. Končí zápas, který měl největší gradaci ze všech, které jsme viděli. Od řekněme vlažnější první třetiny zápas stupňoval své tempo, stupňoval svou dramatičnost a vyústil až v kanadské hře bez brankáře při početní převaze na ledové ploše. 5 sekund, věřil bych tomu, že by Kanaďané mohli vyrovnat, kdyby se vhazovalo v jejich útočné pásmu. Ještě střela Makarova a je tu konec. Po třetinách 0-0, 1-0 a 1-1 vítězí tedy mužstvo CSKA Moskva góly Kasatonova a Chibireva nad Calgary Flames 2-1. Za hosty skóroval Ranheim. Sovětští hokejisté tedy upravili sérii na 2-5. Dosáhli toho, že Calgary Flames poprvé, a protože to bylo jejich poslední vystoupení v Sovětském svazu, na tomto turné po sovětských městech prohrálo. Dnes už hokejisté Calgary Flames působili trochu unavenějším dojmem, na druhou stranu ale to nijak nesnižuje výkon sovětského týmu, v kterém začali nebojácně mladí a postupem se prosadili i ti zkušenější. Vážení přátelé, seriál našich přímých přenosů bude pokračovat a vyvrcholí zítra, kdy se vám přihlásíme za 5:30 odpoledne při přímém přenosu závěrečného utkání série SKA Leningrad Washington Capitals z Leningradu. Z Moskvy vám přejeme příjemný a hezký večer.